Takže ty jsi dneska teda začal podstatný jména. A je to jeden ze slovních druhů, známe. Co známe? Podstatná jména, slovesa, předložky a spojky. Spojky a teďka jsme se dneska ještě řekli, že jsou ukazovací zájmena. A já tady budu říkat jednotlivý slova a ty mi řekneš, že je to jeden z těch slovních druhů, který znáš, a když to nebude ani jeden, tak mi řekneš neznám. Jo? Tak poslouchej. Kočka. Podstatná jména. Hrabe. Slovesa. Karel. Podstatný jméno. Ano. Bedle. Tyhle to je předložka, ne? Uh-huh. Protože. Předložka. Spojka, spojka. Spojka. Spojují nám dvě věty. Tak, teď třeba... Mám okénko. Ta. Ta? Mhm. Uh-huh. To je nic a jedno. Ale. Jo, to je ta předložka. Ale ta. Dneska jsme se to... Co to chtěl říct? Tak se jak to... Ukazovací zájmena. No, protože tím si ukazujeme na ty podstatné jména. Proto se těmto zájmenům říká ukazovací. Ukážeš si ten pes, ta kočka, to zvíře. Ano? A v množném čísle, to znamená, když jich je víc, ti, ty, ta. Tak, říkám další, knížka. Podstatný jméno. Že. Spojka. Uh-huh. Za. Předložka. Uh-huh. Ti. Ukazovací za jméno. Za jméno, ano. Český brod. Podstatné jméno. Pánvička. Podstatný jméno. Tak a jestli by si to zkusit tipnout, já vím, že jsme se jenom učili vyjmenování slova povo, jo. Ale slovo pánvička, jaký tam napíšeš i? Měkký, ne. A proč tam napíšeš měkký? Jaký jsme si psali to pravidlo? Že v příponách u vyjmenovaných slov se píše vždycky měkké, jako je ryba, rybička, kudla, kudlička, pánev, pánvička. Je tam přípona, je to příbuzné slovo ke slovu pánev. Nebo třeba... Napadne ještě něco jiného? Medvěd. No? Medvídci. Medvídek. Medvídek. Co napadne ještě něco? Povo. Dokázal bys to říct třeba od, třeba, a teď mě nic nenapadá. Kráva. No, kráva. Cože? No, kráva. Kráva, kravička. Kravička a pět. Tráva, travička, že jo. Tak, super. Tak ještě dáme 4 na určení, ano. Tak mi třeba řekni... strom. Strom. To jsou tvé jméno. Kromě. Předložka. A to mi stačí.